Velké Hoštice se zúčastnily soutěže Vesnice roku a letošní přihlášení bylo korunováno úspěchem. Dneska tady u nás ve Velkých Hošticích máme vlastně oficiální předávání ocenění v rámci soutěže Vesnice roku Moravskoslezského kraje 2016. A protože jsme zvítězili v krajském kole, tak u nás vlastně je to předávání ocenění za přítomnosti představitelů ministerstev. K vítězství jistě dopomohla také perfektní práce spolků fungujících v obci. V poslední době naše spolky jsou velice, velice aktivní a víceméně tak nějak to i se snažili iniciovat a se přihlásili do této soutěže. My jsme o té soutěži uvažovali už více let, ale v letošním roce to nějak vykulminovalo, takže jsme si řekli, dobře, půjdeme do toho, ale říkal jsem jim, jdeme do toho s podmínkou, že všichni pomůžete. Není to jenom o tom, že starosta se bude snažit a ostatní se povezou. A je fakt, že prostě se řeklo, že do toho půjdeme a takový ten přípravný výbor z těch předsedů spolku a dalších organizací a dalších iniciativních lidí opravdu makal a maká do dneška. A výsledkem toho je, že jsme opravdu vyhráli. Jako jo. Takže jsme rádi. A jsem rád, že ty spolky tak fungují. My máme v současné době 13 spolků. 13 spolků. Některé mají méně členů, někteří více členů, někteří jsou trošku víc aktivní v jedné činnosti, další jsou aktivní v jiné činnosti. Já bych nerad někoho vyzdvihoval. Všichni si myslím, že podle svých možností dělají, co můžou. A ono se to opravdu odráží i na tom chodu Vesnice, protože máme spoustu akcí, prakticky každý víkend nějaká akce je. A díky tomu ti lidi chodí sem, přijdou se pobavit a jako přispívat takovou dobré atmosféře v celé obci naší. Aktivní činnost se promítá také do kulturního kalendáře obce, který je opravdu velmi pestrý. Samozřejmě nic by se neobešlo bez pozitivního přístupu místních obyvatel, kteří veškeré akce podporují. Opravdu mám v poslední době pocit, že ti lidé více se u nás semkli, že mají chuť se scházet, že mají chuť se bavit a že jsou ochotní i proto něco udělat. Jako, že nejenom pasivně čekají, jak to přijde s nějakou zábavou, ale že spoustu věcí si dokážou sami připravit, sami si vytvořit i tu atmosféru a prostě a že ti další lidi přijdou a je to vlastně, že se prostě tak nějak to daří v poslední době. Při slavnostním předání bylo přítomno mnoho vzácných hostů, kteří k shromáždění také promluvili z připraveného pódia. Obci Velké Hoštice! A co komisaře zaujalo na obci Velké Hoštice? Mimo jiné hrabě Chorinský s manželkou, se kterými si někteří členové komise mohli podporu přišli vyjádřit také další starostové z Hlučínska. Oceněno bylo také mnoho dalších kategorií. Mám velkou radost z toho, že v soutěži Vesnice roku uspěla opět obec z našeho krásného Hlučínska. Jsou to Velké Hoštice, které si myslím, že si to zaslouží za ty všechny aktivity, které tady dělají občané, které tady dělají spolky, organizace a i obec komunikuje s veřejností a co všechno tady i vedení obce s zastupiteli udělali za poslední 20 let, tak si myslím, že zlatá stuha a titul Vesnice roku je v dobrých rukou obce Velké Hoštice. Tak mě teď napadlo takové přirovnání, takové pořekadlo, se říká, když žabko, tak rajské, když babu, tak sprajské a teď už k tomu patří i obec. To, že vyhráli letos Velké Hoštice a minulé roky třeba Bolatice dvakrát, svědčí jenom o tom, že zde na Hlučínsku jsou lidé opravdu slušní, poctiví, chtějí mít hezké domy, chtějí mít hezké ulice, hezké obce, takže jenom tak dál. Jako obec Darkovice taky se snažila o Vesnici roku, no a nám vždycky tam něco chybělo a tak jsem zvědav, v čem jsou lepší. Já jsem moc rád, že na Pražské máme takovou obec, která dosáhla takové vysoké mety. Jsem rád, že se projevila naše mentalita Pražáku, že umíme tady žít společensky, že umíme se starat o svoje majetky, takže moc jim to přeju a gratuluju a jsem rád, že to právě Hoštice u nás získali. Hlučínsko vždycky drželo pokupě a držíme nadále. Všechny obce se združují, Združení obcí Hlučínska a proto vlastně všichni jsme jim drželi palce a podporovali jsme, jak jsme jen mohli. No a samozřejmě jim to přejeme a jsme rádi, že prostě
jsme se takhle tím pádem mohli v kraji zviditelnit. Tak já bych popřál v té nejkratší budoucnosti, ať Hoštice vyhrájou i to celonárodní soutěž o vesnici roku a do budoucna, ať se tady všem daří, dobře žije a vesnice se rozvíjí. Aby nadále zvelebovali, aby prostě ta obec byla výkladní skříní Hlučínska a moci přeji, abychom vůbec všichni občané na Hlučínsku se starali o své obce a městečka co nejlépe, tak aby to Hlučínsko zůstalo i nadále tím nejkrásnějším regionem v České republice. No tak kolegové starostové jako nesklamali, vždycky jsou perfektní a já jsem tiše jsem doufal, že jich přijde co nejvíc a že to živio zazní, protože to je vždycky potěcha na duši a splnilo se to, takže jim moc děkuju. Jak moc v obci vše místní prožívali, bylo znát také na perfektní přípravě na tuto událost. Postaveno bylo mnoho stánků s občerstvením a připraveno bylo také mnoho dalších atrakcí. Že jsme pozvali naše místní občany, pro všechny máme připravené občerstvení částečně zdarma. Mám jako skvělé pocity, protože jsme to fakt vyhráli a přišlo spousta lidí a bylo vidět, že tou soutěží taky žili, což je dobře. A vlastně dali takový i mě zase impuls a energii, abychom šli do toho celostátního kola s plnou parádou, s plnou vervou a já si myslím, že nebude spoustu lidí nutno přesvědčovat, aby do toho šli se mnou, protože si myslím, že do toho půjdou rádi a ochotně a jsem to bral. A jako já využiju té příležitosti a chtěl bych poděkovat všem, kteří se zasloužili o to, že dneska vůbec tady můžeme slavit to první místo v rámci toho kraje. Všem spolkům, zastupitelům, všem pracovníkům obecního úřadu, panu faráři, prostě všem, kteří se na tom podíleli a kteří prostě způsobili to, že dneska tady takto můžeme o tom mluvit. Představena byla také nová kniha, která pojednává o architektuře a historii místního zámku. Nyní už jen tedy zbývá popřát obci další úspěchy v rámci celorepublikového kola. Z Velkých Hoštic Markéta Plačková.